Takže co to lidi, víte u dalšího videa. Dneska, co to bude pro vás unboxing mojí objednávky z Temu. Takže já to jdu otevřít. Už jsme to otevřeli. Takže jako první sahám po tomhle. Jo, to je stříkač a to je stříkač na olej. Tak po čem si šáhláte? Já nevím. To jsou štětce, no, my pak ukážeme, jako, jaký tam jsou. Tak, teďka šahám já a to jsou nechty. Takovýhle ty nechty. Ale je tam i tady ty jsou hezký. Ukáž? Ty jsou sáry. Teďka šahám po tomhle a ty jsou, to jsou ty tvoje. A taky nejsou špatný, ne? Já jsem měla. No, vlastně, sorry. To je tam to si děláte jako takhle podle sebe a tak. To jsem si chtěla dlouho už. Tak. Co to je? Jo, diamanty, ale koukejte, jo. Počkej, já jsem zatím vytáhnu, co? To je na skincare. Počkej, ty tady máš na Polka. Nebrž. Kde to dokázat máme? To stopnu. Jsme tu zpátky, no. Tady to je na nějaký tam dáš na jedlo a ono to pak má, takže tam ještě, co to je? To má víc to je na telefon. Ale nemáš telefon? Tady jsou taky moje nechty. Tady jsou ještě jedny. Počkej, tady jsou tvoje. Ne, tady jsou moje, tady jsou Sáry. Ještě tady jsou moje a tady jsou tvoje a Vanessy. Vanessa se viděla. A jako další věc. Tady to jsem říkala, koukej. To je dělo, bro, a já jsem to taky měla. Takže tady to je předposlední věc a to je nějaký věc. To je M-ko, můžete říct. A jako poslední se mám samolepky. Takže my to jdeme všechno otevřít a podívat se, jak to vypadá. Já jdu teda první na tohle. A já chci toto. Takže tady to je nějaká prostě korektor. To čtyřky, já jsem to měla. To je korektor. To je světlej korektor. A tady je tmavý. Taky se tady se dává pro oči a tady je tmavý takhle starý a malicní prostě. Já to vyskočím. Docela jako dobrý, a když to nejde vidět, tak to tady. Jako to je přímo moje barva. Tak ten světlej. Jak je docela dobrý. Ukáž. Počkej. Už je to hustý. Kolik jich tam je? Počkej, můžu. Spočítej to. Dva. To je to hezký. 3. Jo, to je takový látkový. 4. Teď počítám jen to malý. 5. 6. 7. 8. 8 malých a 4 velký. A tady ten se mi líbí. 4, jo. 4. Počkej. 5. A tady je 8. Vlastně. Takže 13 a stálo to 20 korun. Co lžeš? 48. To je přes Temu, tak to stálo 20. No dobrý. Tak, Já chci otevřít tady to. a já se kouknu na ty samolepky. To je teda pro Elišku, ty samolepky, ale to nevím. Co to je? To je na skincare. Takhle, tady. Tam je houba. Tady dáš asi mejdlo a pak to takhle zmáčkneš a chápeš? A stálo to asi 20. 25. To je to samé 30 korun. Ne, čekaj.
Tak to stalo 25. Co? Tady to. A tady jsou samolepky. Je tam takováhle. Moje slanko na otevřu. Otevř to. To jsou ale docela hezký. Já chci ten řetízek vidět. To je já. Nevím, kam se ho dala. Tady je. Ty samolepky jsou docela hezký a ty asi stály taky 30 korun. Já teda opět také stojím na telefon. On je úplně pidi, že ty se mi ani nevejde na telefon. Like, what the fuck. Třeba až já budu objednávat, tak zase můžeme taky natočit. Like, to co? Teď mi teda hodně zklamalo, protože ani nevím, jak to má být. Ukladám ti to na krk. Chceš? Jako... Like, takhle. Ty to má velký, nebo to mám zkrátit ještě? Dobrý. Počkej. Je to... Takže teďka tam mám sebe lidi. Ale to tomu nepřišlo. Tak... Jo, tomu jsou taky stickies. Kde? Prosím tě. Tady. Ale to nebude lehký dobře. No, když si to uděláš pořádně, si to očistíš, tak jo. Takže tady ty jsou moje. A ještě mám. Kolik jich tam se, prosím tě? To je zbrý pro Marcelu. 24. No. 2, 4, 6, 8. Takhle 10 a 10, 12. Ne, 2, 4, 6. No, 12 na jednu ruku a 12 na druhou. Když mi spadne jeden. Jako víš, když mi spadne jeden. Ne, 12. No, 12 a to jsou na obě ruce a druhý, chápeš? Takže tak, tady to. A tady to, prosím tě. Tak to jsem si chtěla objednat, protože z toho si jako takhle stavíš ten domeček. A pak jako takhle z toho děláš něco. A jako já jsem chtěla jiný, ale přišlo mi tady to, takže vzala jsem to. A pak ještě tohle a to je skřípač na olej. A Sára tam má asi lepidlo. A tam taky dáte olej. A ono se to pak prostě takhle skřípá. No ale to má taky. To je lepítka, který má. Kde? Tady. Je. A jinak ke všemu přišlo ten pilníček na nechty. A tady to prostě. Já jsem vlastně takhle, já jsem ještě neukázala ty diamanty. To je tohle, ty diamanty. Hej, tak to vypadá takhle hezky, ne? Tak jo, to jsou takové tady fotka. A to je moje mámka a táta. A máte jenom 12. A co se tam dělá jako? To jsou diamanty, to prostě uděláš diamanty, chápeš? A je to fotka. Fotka. A kde jsou ty diamanty? To jsou tady. Takže k tomu přišlo samozřejmě tohle a tyhle ty sáčky, balíčky. Já to si taky tady to. A já jsem to neviděla tady to ještě. Ty jsi neudělala diamanty, však já jich mám houpa. Jako tady to, víš, kde se to objednává. Takže já teda zkusím aspoň jednu tu samolepku. A kam prostě? A jsou hezký, ale to... Ty krása, nech mi to tam. A za celý tenhle nákup jsem dala Ale jsi dala tu samolepku? 500. Za ty samolepky jsem dala 40. A už jsem ale na to přišla, jak to funguje, lidi. To takhle to položíte, takhle tady dáte telefon a vy si můžete vybrat, jakou výšku vy chcete. Takže když to budete chtít na scrollování Instagramu, tak si to můžete dát reálně takhle. A když to chcete na koukání, tak si to můžete dát reálně takhle. A nebo ještě menší. Takhle. Já nevím, jestli mám pak udělat video o tomhle, ale asi ne, protože pak ani nepřijdu, nevím, jak se to dělá. Takže to je asi všechno. Takže kde pak jenom já po celém, aby to nebylo líto.
A nechci to tam. Takovou ošklivou. Nadia. No, takže tohle se to bylo všechno. Nejvíc se mi asi líbí ty diamanty. Jo. A tyhle ty štětce. A to všechno u dalšího videa. Ahoj. Čau. Peace.